Primátorka Adriana Krnáčová osobně předala část tříkrálové sbírky, kterou uspořádal magistrát hlavního města. My jsme se nechali inspirovat právě v iniciativou Českého rozhlasu Ježiškova vnoučata a jsme si mysleli, že můžeme taky něco podobného udělat, tak jsme proto vyhlásili tříkrálovou sbírku. Nakonec se vybralo několik tisíc kusů vypraného a vyžehleného oblečení, velké množství drogerie a také trvanlivé potraviny. My jsme v podstatě už ještě před Vánocemi rozdávali oblečení pro ty, kteří jsou na ulici a kteří to využijí. Ostatní věci jsme teď odnesli do azylového domu. V rámci této sbírky jsme ty věci rozstřídili. Paní primátorka bude předávat přímo do dvou z našich azylových domů, a to do azylového domu Šrmova a azylového domu s ošetřovatelskou službou. Azylový dům s ošetřovatelskou službou je unikátní zařízení, jediné tohoto druhu v České republice. Jsme vlastně určené pro plnoleté osoby bez přístřeší, které mají akutní zdravotní problém. V podstatě laicky řečeno suplujeme to, co si běžný občan vyleží doma. Zařízením prošlo už na 1900 lidí a kapacity obou azylových domů jsou v tuto chvíli plně obsazeny. Sbírka zde tedy byla zcela na místě. Až nás překvapilo, kolik se tam vybralo ošacení, protože převážnou část tvořilo oblečení, což je ale v tuto chvíli to nejdůležitější, co pro naše klienty potřebujeme. A kdybychom to měli brát z pohledu poskytovatele sociálních služeb Praha, tak budeme velmi rádi, pokud by se z toho stala tradice a v zimním období by naši klienti mohli počítat s tím, že společnost na ně myslí. Tradice samozřejmě je, doufám, že se nezruší a já teda budu v tom pokračovat zcela jistě. Slovo dané paní primátorkou potěšilo všechny zúčastněné, především vedoucí azylového domu. Johanka Hubičková a Tomáš Mladějovský, Televize Praha.